Tak dobrý večer. To velmi pozůstující čas být spolu znovu. A mohli bychom být jako v kině, mohli bychom být doma před televizí, ale myslím si, že tady je nejlepší místo, kde můžeme být. A chápu, že jsme teď četli o ukřižování Ježíše. A možná si myslíme, že to trochu zbytečný číst stejný příběh z dalšího evangelia, ale věřím, že to není. A proto budeme číst ještě jednou, ale tentokrát z evangelia podle Matouše. A jsme dnes večer ve kapitole 27. Matouš 27. Začneme u verše 11, u 11. verše. Ježíš byl postaven před vládáře. Vládář se ho otázal, ty jsi král Židů? Ježíš mu řekl, ty to říkáš. A když ho velekněží a starší obvinovali, nic neodpověděl. Tomu Pilát řekl, neslyšíš, co všechno proti tobě vypovídají? Ale on mu neodpověděl ani na jedno obvinění. Takže se vládář velmi divil. O svátcích měl vládář ve zvyku propouštět zástupu jednoho vězně, kterého chtěli. Tehdy tam měli významného vězně, který se jmenoval Barabáš. A když se tedy lidé shromáždili, řekl jim Pilát, koho chcete, abych vám propustil, Barabáše nebo Ježíše, zvaného Kristus, věděl totiž, že ho vydali ze závistí. Když seděl na soudní stolici, vzkázala mu jeho žena, nejmej nic s tím spravedlivým, neboť jsem dnes kvůli němu ve snu mnoho vytrpěla. Velekněží a starší předsvědčili zástupy, aby si vyžádali Barabáše, ale Ježíše, aby dali zahubit. Vládář jim tedy řekl, kterého z těch dvou chcete, abych vám propustil? Oni řekli, Barabáše. Pilát jim řekl, co tedy mám udělat s Ježíšem, zvaným Kristus? Všichni mu řekli, ať je ukřižován. A vládce řekl, co tedy udělal zlého? Oni však ještě víc křičeli, ať je ukřižován. Když Pilát uviděl, že to ničemu neprospívá, ale že po zdvížení je čím dal větší, vzal vodu, umyl si před zástupem ruce a řekl, jsem nevinen touto krví, je to vaše věc. Na všechen lid na to řekl, jeho krev na nás a na naše děti. Pak jim propustil Barabáše, Ježíš dal zbičovat a vydal ho, aby byl ukřižován. A tehdy vládařoví vojáci vzali Ježíše do vládního paláce a shromáždili k němu celý oddíl vojska. Svlékli ho, oblékli mu šarlatový plášť, upletli věnec z trní a vložili je na jeho hlavu a do pravé ruky mu dali rakousovou hůl. Padli před ním na kolena a posmívali se mu, buď zdrav, králi Židů. A když ho poplývali, vzali tu hůl a začali ho bít po hlavě. Když se mu naposmívali, svlékli mu plášť, oblékli mu jeho šaty a odvedli ho, aby ho ukřižovali. Když vycházeli, potkali jednoho člověka z Kyrény jménem Šimon, toho přinutili, aby vzal jeho kříž. Když přišli na místo zvané Golgota, což znamená místo lebky, dali Ježíšovi pít víno smíchané se žlučí, okusil, ale nechtěl pít. Ukřižovali ho a rozdělili si jeho šaty, házejíce o ně los. Pak seděli a střežili ho tam.
Nad hlavu mu dali nápis o jeho provinění. Toto je Ježíš, král Židů. Zároveň s ním byli ukřižováni dva lupiči, jeden po pravici a druhý po levici. Kolem jdoucího urážili, potřásli hlavou a říkali, ty, který božíš svatiny a ve třech dnech ji stavíš zachránce, silý syn boží a sestup z kříže. Podobně se posmívali i veleknězi s učiteli zákona a staršími. Říkali, jiné zachránil, sám sebe zachránit nemůže. Je králem Izraele, ať nyní se stoupí z kříže, ať my v něho uvěříme. Sloužil naději v Bohu, ať ho nyní vysvobodí, stojí-li o něho. Vždy řekl, jsem Boží syn. Stejně ho tupili i lupiči, kteří byli ukřižováni spolu s ním. Od 6. hodiny nastala tma po celé zemi až do hodiny 9. Kolem 9. hodiny zavolal Ježíš silným hlasem Eli, Eli, lema sabachthani, to jest můj Bože, proč jsi mě pustil? A když to uslyšeli někteří z těch, kdo tam stáli, říkali, ten člověk volá Eliáše. Jeden z nich i hned vyběhl, vzal houbu, naplnil ji orcem, octem a připevnil na rákousovou hůl a dával mu pít. Ostatní však říkali, necho, ať uvidíme, jestli přijde Eliáš a zachrání ho. Ale Ježíš znovu vykřikl silným hlasem a vypustil ducha. Ale opona svatyně se roztrhla ve dvě od shora až dolů a země se zatřásla a skály se roztrhly. Hroby se otevřely a mnohá těla ze sluních svatých byla vzkříšena. Když vyšli z hrobu po jeho vzkříšení, vstoupili do svatého města a ukázali se mnohým. Když setník a ti, kdo s ním střežili Ježíše, uviděli zemětřesení a to, co se stalo, velmi se ulekli a řekli, opravdu, to byl Boží syn. Pan Bůh nám dal odkaz na to, co se stalo, abychom věděli, co Ježíš udělal pro nás. A na začátku si musíme si uvědomit, že Ježíš je veden na kávary, již umučený. To jsme viděli. Kdybychom ho viděli první, co by nás šokovalo, by byla jeho hlava a obličej. Po tváři a po zátilku mu stékla krev. Vlasy měl nasáklé krví a rozcuchané po celém krku a obličej. Jeho tvář byla rozdrcená, říká písmo. Rozdrcená na prach. Protože ve 12. verši mu vojáci tak silně rozbili hlavu, že ho nebylo možné poznat. Izajáš 52, verš 14, co bylo napsáno 700 let předtím, než Ježíš byl ukřižován, jasně popisuje, co se stane v budoucnosti. A on napsal, tak jako mnozí se nad tím hrozí, tak nelidský zohaven bude jeho vzhled. Jeho zezření nepodobné lidským synům. Jeden kazatel napsal tohle, že to neznamená jeho vzezření nepodobné lidským synům. To neznamená, že byl se zdál být více znetvořený než ostatní lidé, ale že jeho znetvoření bylo tak velké, že se již neprojevoval jako člověk. Jinými slovy, když lidi viděli tohoto člověka, nebyli si jistí, jestli to byl opravdu člověk. Obličej měl
zmlácený pěstmi. Jeho záda však byla zničena brutálním bičováním. Viděli bychom hluboké průrazy. Bičování Římany bylo často tak strašně, že oběť zemřela. Roztržení masa často odhalilo vnitřní orgány. Krev mu tedy silně vytékla ze záda, stékla mu po nohou až chodidlům. Jak kráčel, prach se mu lepil. A v tomto hrozném fyzickém stavu vojáci Ježíšovi na zmučená záda položili těžký kříž a nutili ho, aby nosil svůj vlastní kříž na místo popravený. Nesnesitelná bolest a tíha kříže bylo pro něho zlomené tělo příliš velké. A jak jsme viděli v Lukášovi a co vidíme tady u Matouše, verš 32 nám říká, že tedy Římané přinutili Šimona z Kyrény, aby nesl Kristův kříž na místo ukřižovány. Deset minut měl nějakou úlevu. Verši 33 až 44 čteme, že ho vedou na místo zvané Golgota. Co znamená, jak jsme četli, místo lebky. Nebo to místo popravy, místo veřejné smrti. Verš 34 říká, dali Ježíšovi pít vínou smíchané ze žlučí, okusil, ale nechtěl pít. Je to krutý vtip, co udělali, protože na jedné straně jako nabízli mu víno, což v tomto momentu jako by měl mu pomoct, aby měl nějakou úlevu, aby víno utlumilo bolest. Ale kvůli žluknutí se nedalo pít. Co potom, tak se říká jasně, ukřižovali ho. Ukřižovali ho. Nepopisuje přesně, jak hrozný to bylo, jak bratr řekl předtím. Lukáš nám říká, že když ho ukřižovali, co volal, co jsme četli? Orče, odpustím, neboť nevědí, co činí. Tady jsou slova toho, který byl ukřižován. Odpustím, protože nevědí, co činí. Nevěděli, kdo byl Ježíš. Nevěděli, že Ježíš byl spravedlivý, že byl nevinný, že byl i bez hříchu. Nevěděli, že to je Boží syn. Lukáš nám ukazuje, jako z jejich pohledu ukřižovali ho a co hned dělali. Pak si rozdělili jeho šaty. Neměli žádný zájem o Ježíši. Tato věta se zdá být bezvýznamná, dokud si neuvědomíte, že jde o naplněný proroctví, které napsal král David o 1000 let dříve. Verši 35 až 44 Matouš se zaměřuje na potupu a opovržení, které Kristus snášel. Jak jsme viděli, náboženští vůdci se Kristus posmívali, naléhají na něj, aby se stoupil z kříže a zachránil se. A bratři a sestry, tady vidíme jeden z těch nejlepších, největších aplikací ze všech. To jsou muži, kteří slyšeli o tom, co sám Ježíš Kristus udělal. Jak sloužil, jak kázal, jak uzdravoval. Jak vytvořil jídlo z ničeho nic.
jak vzkřísil Lazara. Ty vlastní muži viděli Lazara na vlastní oči. Viděli, jakou schopnost měl Pán Ježíš. A stejně si vysmívaj. Ty jsi zachránil ostatní, tak zachrán sebe. A bratři a sestry, tady je možná nejlepší, největší zázrak ze všech. Ježíš mohl. Ježíš v tomto momentu měl tu moc, měl tu sílu, aby se stoupil. Neexistuje člověk, který kdyby měl takovou moc, že by tam zůstal. Ale každé evangelium popisuje, že Ježíš tam zůstal 6 hodin. A Matouš začíná ukazovat na to, proč. Proč tam zůstal. Verš 45 zní od 6. hodiny padla tma na celou zemi až do 9. hodiny. Marek říká, že Kristus byl ukřižován kolem 9. hodiny raní. Tady Matouš říká, že tma nastahla až v 6 hodin. Což podle našeho času by byl ve 12. Což znamená, že v tomto okamžiku Ježíš visel na kříži už 3 hodiny, než se usadila tma. A nyní je půlnoc v poledne. Na Jeruzalém padl černý stín. Není to něco, co by se dalo vědecky vysvětlit? Není to zatmění? Tma byla zázrak. Byl to znamení. Starý zákon prorokoval podobnou temnotu v Amosovi 8, verš 9, kde čteme, v onen den je výrok panovníka Hospodina, skloním slunce v poledne a za jasného dne způsobím na zemi tmu. 600 let předtím, než zemřel Ježíš Kristus, starý zákon popisoval to, co se stane. Tady máme nadpřirozenou temnotu. A jasná otázka je, proč? Jaký je důvod této temnoty? Je jasné, že je to něco, co dělá Pán Bůh. Ale proč? Co tím říká? A bratři a sestry, odpověď je, že to říká, že Bůh se zlobí. Bůh se zlobí. Tato temnota je projevem Božího hněvu. A další logická otázka je, s kým? Jako s Pilátem? Ten, který umožnil, aby ho ukřižoval, tak to by dával smysl. S krutými vojáky, kteří byli, bičovali a zabíjeli milovaného Božího syna, je tma kvůli němu, tak kvůli ním to dává smysl. Nebo se velekněžími a židovskými vůdci, kteří přinutili Piláta ukřižovat Krista. A teď stojí kolem něho a posmívají se Ježíši. Na koho se Bůh zlobí? A bratři a sestry, tady je šokující odpověď. Protože text na to ukazuje, že Bůh se zlobí na svého vlastního syna. Bůh vylil svůj hněv na Ježíše. A jak je to možné? Jestli Hospodin, jestli Otec je dokonalý, že sám nikdy neudělal nic špatného, že je spravedlivý ve všech svých cestách a dobrý ve všech svých skutcích. Jak může dokonalý, spravedlivý, svatý Bůh
trestat svého vlastního, dobrého, dokonalého syna. A písmo říká, že Ježíš Kristus žil výjimečným životem, byl dokonalý, byl spravedlivý, byl bez hříchu. Nový zákon podporuje tu pravdu. Hodněkrát list Hebrejům 4:15 ve všem prošel zkouškami podobné jako my, avšak Ježíš bez hříchu. A znovu, 1. Petrův 2:22, on, Ježíš, se nedopustil hříchu, ani lest nebyla nalezená v jeho ústech. Ani lest! A Ján, který byl s Ježíšem 3 roky, den v noci, říká, hřích v něm není. Bratři a sestry, kdybyste byli se mnou jeden den, řekli byste, tady je velký hříšník. Jeden den! Hodinu by stačila, abyste věděli, kdo jsem. Vy, kteří chodíte sem, kteří mě milujete, kteří jako víte, jak jsem. Vy řekli, Markus je hodný, ale je hříšník stejně jako my. A ty muži, kteří byli s Ježíšem 3 roky a viděli všecko, co udělal, slyšeli všecko, co řekl, řekli, že on byl bez hříchu. A Bůh vylil svůj hněv na toho muže. Proč? Protože Ježíš Kristus, když vstoupil na kříž, vzal na sebe naše hříchy. Zde je okamžik podle Izajáše 53. 700 let před ukřižováním Hospodin nechal na Ježíše, na něho padnout vinu nás všech. 2. Korinským 5:21 toho Ježíš, který neznal hřích, za nás učinil hříchem. Zde je okamžik, kdy Ježíš nejvíce naplnil to, co řekl v Markovi 10. Syn člověka nepřišel, aby si dal sloužit, ale aby sloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Milí svatí, nevím, jestli víte, ale vy jste jako v tomto příběhu. My jsme zde v tomto příběhu. Zde je okamžik, kdy jsou mé lži, má pícha, má arogance, má žádostivost, má nemorálnost připsaný Kristu. On vzal na sebe moje hříchy v minulosti. Zde je okamžik, když jsou tvoje pícha, chamtivost, ateismus, nevěrnost, všechny ty věci, všechny ty hříchy položené na neposkvrněného beránka. A písmo popisuje, že když v tomto moment, když Bůh se díval na svého syna, viděl svého syna v našich hřících, hříších. On viděl to, co jsem udělal, to jste udělali vy. Proto byl Bůh naštvaný. Proto přišla temnota. A možná dobrá otázka je, Markusi, jako jak to je, že to víš. Verš 46 říká, kolem 9. hodiny zvolal Ježíš silným hlasem, Eli, Eli, lema sabachthani, to jest, můj Bože, proč jsi mne opustil? Je tady zázrak, protože my jsme neviděli ukřižování, díky Bohu. Ale hlasitý výkřík, to je skoro jako nemožné. Jak bratr řekl na začátku, ukřižování dusí člověka. Čelo je
natažené a veškerá váha spočívá na píchnutých končetinách. Brzy dostanete křeč do svalu, což vám znemožní postavit se na nohy a nadechnout se. A když jste se konečně mohli nadechnout, museli jste projít mučením, když jste se snažili vdechnout. Jinými slovy, oběti na kříži bojovali, aby se nadechli. A písmo říká, že Ježíš zvolal mocným hlasem. Veškerou sílu, kterou ještě měl ve svém tělu, používal, aby mocným hlasem zvolal. Právě tato bolest vyvolává výkřík agonii, můj Bože, proč jsi mě upustil? Proč jsi mě dezertoval? Proč jsi mě nechal za sebou? Proč jsem osamocený? Bratře, sestry, odpověď je kvůli tomu, co se Ježíš modlil. Odpustím. Odpustím. A tak otec odpovídal na modlitbu svého syna a vložil naše hříchy na něho a opustil ho, aby nám odpustil hříchy. Někteří z těch, kdo tam stali, to uslyšeli a začali říkat, ten člověk volá Eliáše. Jeden z nich hned přiběhl, vzal houbu, naplnul ji kyselným vínem, položil ji na rakos a dal mu napít. Ostatní však řekli, uvidíme, zda Eliáš přijde, aby ho zachránil. A tak se stalo. Ježíš znovu vykřikl mocným hlasem a vydal svého ducha. Je dobře zdokumentováno, že obvykle trvalo až 3 dny. 3 dny, než oběť na kříž definitivně zemřela. Proto vojáci později oběma lupičům zlámali nohy. Zůstali by naživu možná ještě 2 dny, čímž by znesvětili židovský svátek Pesach. Vojáci proto zlodějům zlámali nohy, aby urychlili jejich smrt. A písmo je zde však velmi konkrétní. Verš 50, ale Ježíš znovu vykřikl silným hlasem a vypustil ducha. Slovesný čas v řečtině je činný. Ježíš Kristus vypustil ducha. Jako sám ukončil svůj život. Proč? Bratři, sestry, znovu chápeme, že jako člověk, který je na kříži, je tam, aby brzo nezemřel. Smysl kříže je, aby prodloužil tu hroznou smrt. Aby trpěl co nejvíc. Ti jsou odborníci. Vymysleli úžasný systém, aby člověk měl nejvíc bolest, nejvelkou dobu. Největší dobu. 3 dny v agonii. A Ježíš zemřel za 6 hodin. Ne, protože byl slabý. Ne, protože chtěl utéct před bolestí. Jan nám říká, že právě v tomto okamžiku Ježíš zvolal tetelestaj. Dokonáno jest. Jinými slovy, on udělal veškerou práci. Práce usmířený, dílo vykoupený, dokončil službu spasení. Na kříži byl hněv, který by měl vylít na hříšníky po celou věčnost, uhášen během 3 hodin Kristovým utrpením.
Ježíš zaplatil náš dluh v plné výši. Zaplatil za každý hřík, každou lež, každou žádostivost, každé zlé slovo. A říká, hřích je zaplacen, hříšníci jsou odčiněni, spása je dokonaná, moje práce je hotova. A poprvé v dějinách vesmíru byl Boží hněv vůči hříšníkům uhášen. A prvním důkazem toho je, že ve verši 51 až 53 se píše, že chrámová opona byla roztržena shora dolů. Od shora dolů. Oddělení mezi hříšným člověkem a svatým Bohem bylo obnoveno. Ale jeden z nejvíce jasných důkazů této nové cesty k Bohu je zachycen ve verši 54. Verš 54, setník a ti, kdo s ním hlídali Ježíše, se velmi vděsili, když viděli zemětřesení a to, co se dělo, a řekli, to byl opravdu Boží syn. Musíme chápat, že v této době Římané ukřižovali více než 30 tisíc mužů. To, co vidíme tady, je pro nás něco nového, ale pro ně tak to bylo jako stará zpráva. A tento setník byl kat, to byl jeho práce. Odborný zabiják slyšel výkřiky a křič tolik obětí, že už nic necítil. Dalo by se říct, že málo kdo má tak bezcitné srdce, nebo měl bezcitné srdce, jako měl tento muž. Byl mrtvý pro bolest a utrpení. Slyšel hrozné věci, hrozné křiky, viděl hrozné věci a pro něho to bylo nic. Jeho svědomí bylo utupené a deformované. Nezáleželo mu na tom, jestli je popravený muž nevinný. Díval se tam, jak Ježíš visí nahý a omučený a smál se. Ale během ukřižovaný tento cetník viděl něco, co nikdy neviděl. Slyšel něco, co nikdy neuslyšel. Slyšel, jak Ježíš prosil Boha o odpuštění pro něj. Místo toho, aby Ježíš byl tak zlý a agresivní a hrozný, modlil se za toho muže. Viděl na přirozenou tmu, zatímco slunce bylo vysoko na obloze. Slyšel neskutečně hlasitý výkřik ukřižované oběti. Cítil zemětřesení a viděl, jak se lámou skály. A tento ateista, tento kat, tento zlý muž, sám řekl, to je opravdu Boží syn. Jak jsme četli v Lukášovi, ten stejný muž píše, Lukáš píše, že ten stejný muž začal chválit Boha. Začal chválit, jako předtím, stejný muž, který ho ukřižoval. A teď chválí Boha. Proč? Protože otec slyšel modlitby syna. Syn se modlil, Otče, odpustím. A Bůh slyšel modlitby svého syna. A teď je první věřící po kříži. A chvála Pánu, že byl první a nebyl poslední. Proto jsme my tady. My jsme tady, protože jsme byli úplně stejní. Dobře, možná jsme byli jako kacin, možná jsme nebyli jako lidi, kteří ukřižovali další. Nebyli jsme tak krvaví a krutí. Ale jsme žili v hříchu. Ale my jsme žili v hříchu, jsme žili ve spouře proti Bohu. A Ježíš Kristus vzal na sebe naše hříchy. A pro nás dnes večer, my jsme tady, protože ještě víme, kým jsme.
Ještě víme, že nejsme dokonalí. A ještě víme, proč potřebujeme slyšet tu zprávu znovu a znovu a znovu. Protože už to jsme slyšeli mnohokrát, ale víme, že jsme ještě pokoušeni se vrátit tam, odtud náš Pán zachránil. Vidíme, jak velkou lásku má vůči nám Pán Bůh a zároveň jak málou lásku, málou lásky máme my ve svých srdcích vůči němu. Milý svatý, náš modlitba dnes večer, my, kteří jsme v Kristu, je Pane Bože, obnov naše srdce. Zbav naše lehostejnosti. Pomoc nám, abychom měli ty stejné pocity, který měl ten setník, když byl zachráněn. A pokud si tady a to, co říkám, je úplně nové, nebo není nové, ale to není ještě pro tebe. Jestli jsi ještě nevěřící, jestli jsi ještě jako ten setník předtím, než se obrátil, předtím, než uvěřil, aplikace je úplně jasná a jednoduchá. Jestli nějaký hrozný, tvrdý, krutý člověk, který byl tak hluboce v hříchu, viděl svou potřebu spásy, který volá k Pánu, který se radoval z toho, co Ježíš Kristus pro něho udělal, tak můžeš udělat stejně. Ty taky můžeš být dneska zachráněn. Já vím to, co potřebuješ ty, protože jsem potřeboval úplně stejnou věc. Byl jsem ztrácený, byl jsem hluboce v hříchu. A v milosti Pán mi pomohl, abych pochopil to, co Ježíš Kristus udělal pro mě. Musíte chápat dnes večer, že hřích není maličkost, není malá věc. Hřích není jenom nějaký skutek, který občas děláš. Hřích je něco, ve kterém žiješ. Že Bible říká, že Pán Bůh nám dává úplně všecko, co máme. Všecko, co máme. Mozek, který používáme. K racionalizaci ateismu. Bůh nám dal. Ústa, kterými lžete, vám Bůh dal. Právě ty ruce, které používáte k řešení proti Bohu, vám dal Bůh. Hřích je něco, ve kterém žijeme. A proto Ježíš Kristus mu musí úplně zachránit tebe a osvobodit tebe od hříchu. Jeden z mých nejoblíbenějších citací je od anglického kazatele Johna Stotta. On napsal, podstatou hříchu je člověk, který nahrazuje Boha. Zatímco podstatou spásy je Bůh, který nahrazuje člověka. Hříchem se člověk staví proti Bohu a staví se tam, kde si zaslouží být jen Bůh. Křížem se Bůh obětuje za člověka a staví se tam, kde si zaslouží být jen člověk. Jinými slovy, místo toho, aby Bůh tě potrestal, Bůh teď dnes večer nabízí odpuštění hříchu a věčný život. A poslední otázka, jak? Co musíš dělat? Co musíš dělat, aby se stal jako ten setník? Aby dostal ten věčný život do odpuštěných hříchů? Co musíš dělat? Musíš stát členem tohoto sboru? Musíš jet do Izraele a být pokřtěn v řece? Musíš se stěhovat do Vatikanu a obětovat a hodně makat a dělat hodně dobrých věcí, abys byl dost dobrý být přijat jako křesťana?
dokonano jest, znamená, že Ježíš Kristus udělal absolutně všecko pro tebe, aby jsi mohl být i dnes večer usmířen s Bohem. Ty musíš jenom jít k němu. Musíš ho jenom proposit. Poprosit. Musíš mu jenom říct, kdo jsi. V čem žiješ, jak ztrácený jsi. A co potřebuješ. Že potřebuješ odpuštěný hříchů a nový život v Kristu. A on ti okamžitě dá. Pane Ježíši, my, kteří vidíme svoje vlastní životy tam na kříži, jsme vděční. Že jsi vzal na sebe naše hříchy, že jsi uhasil Boží hněv svým vlastním životem, svou vlastní smrtí, svou vlastnou krví. Děkujeme ti. Pomoz nám, abychom žili život hodně toho, co jsi pro nás udělal. Amen.